Dobrý den, přátelé. Dnes máme 21. srpna, to znamená, že má svátek Johana, což je neobyčejné jméno, jedna z méně obvyklých variant původního hebrejského jména Johanán. Také Johana je dle významu svého jména darem od Boha. Ženské křesní jméno Johana má i mužský protějšek a jejím jméno Johan. Jméno je dle svého hebrejského původu příbuzné s řadou dalších českých jmen mimo jiné jmény Jana a Jan, Ana, Hana a jiné. Domácky se jméno Johanna může užívat zdrobněle jako Johanka. Významnou nositelkou jména byla Johanka z Arku, francouzská světice 15. století. Johana je ženským přesným jménem, které pochází z hebrejštiny – stejně jako jména Jana, Ana nebo Hana, se vyvinulo z hebrejského Jochanán, ze slov Jahve, Bůh, a Chana, milost, nebo smilovat se. Se jméno překládá jako Bůh je milostivý nebo dar boží. Jméno Johana bylo převzato z Němčiny, jde o podobu jména Jana založenou na německé verzi Johana. V České republice je celkem 4461 lidí se jménem Johana. A tím pádem je Johana na 230. místě, co se oblíbenosti týče. Nosí jej každý 2302. obyvatel. A pokud jsou mé údaje správné, tak věkový průměr Johan je naprosto úžasný 17 let a prý jsou nejoblíbenější v okolí Černošic. A dnes je také Mezinárodní den památky obětem terorismu, čím jsme se dostali k malému historickému okénku. V roce 1751 Marie Terezie vydala ohňový patent pro celou monarchii. V roce 1791 byla v pražském Klementínu zahájena první výstava průmyslových výrobků na evropské pevnině konala se při příležitosti korunovace Leopolda II. českým králem. Roku 1944 odjel poslední transport z romského koncentračního tábora v Hodoníně u Kunštátu do Osvětimi. A v noci z 20. na 21. srpna, srpna 1968, došlo k vojenskému zásahu armád pěti států Varšavské smlouvy, Sovětského svazu, Bulharska, Maďarské lidové republiky, Německé demokratické republiky a Polska v Československu. Poté následovala okupace Československa, která zastavila reformní proces Pražského jara. V této souvislosti bylo vydáno provolání všemu lidu Československé socialistické republiky. Téhož dne, ale o rok později, tedy v roce 1969, došlo k třídenní demonstraci proti okupantům, při níž zemřelo pět lidí. Byly potlačeny desítkami tisíc členů ozbrojených složek. Podotýkám československých. Okupační vojska se tohoto zásahu nezúčastnila. K tomu 21. srpnu se vůbec váží smutné věci. Tak například v roce 1980 při Vychřici padla památná lípa kongresovka v Plasích a v roce 1988 se asi 4 000 lidí zúčastnili nepovolené demonstrace v Praze u příležitosti 20. výročí srpnových událostí 1968. No a v roce 1989 během protestů proti vojenské intervenci vojsk Varšavské smlouvy do Československa z roku 1968 bylo v Praze začeno 320 občanů Československé socialistické republiky a 650 cizinců. Teď od historického okénka odstoupíme a protože pro dnešek není k dispozici pražádná pranostika, tak rovnou nahlédneme do chytrých knih pražského Klementína, abychom se dozvěděli, že v roce 1949 do 21. srpna vypadalo jako v zimě, neb teploměry naměřily na srpen naprosto neuvěřitelných 6,9 stupňů Celsia, ovšem 6 let předtím, v roce 1943, to vypadalo jako letos, neb se teploměry vyšplhaly na rovných 35 stupňů Celsia. No a protože jsme si teď řekli něco o teplotních rekordech, znamená to, že jsme na konci úvodu a monitor se může vydat do vod mediálního prostoru. Dnes si na začátku dáme Gatestone Institute a Raymonda Ibrahima. Globální pandemie znásilňování křesťanek džihadisty. Podle nové studie je celosvětově počet sexuálních útoků a znásilnění křesťanek na historickém maximu, a to zejména v muslimských zemích. Open Doors, organizace hající lidská práva, která sleduje globální pronásledování křesťanů, nedávno zveřejnila zprávy zkoumající, jakou roli hraje v pronásledování křesťanů pohlaví. Jedna z těchto zpráv z Web of Forces, řadí země podle genderově specifické náboženské persekuce a ukazuje, jak pohlaví oběti ovlivňuje její pronásledování. Zpráva uvádí: Křesťanské ženy a dívky se celosvětově často ocitají ve zvláště složité síti rozmanitých zranitelností. Nejenže jsou zranitelné jako křesťanky, ale jejich genderově podmíněné zranitelnosti se překrývají a vzájemně se ovlivňují ve větší míře než u křesťanských mužů a chlapců v podobné situaci. Jedná se o prostředí, kde všechny ženy zažívají znevýhodněné postavení před zákonem a ve společnosti všeobecně a diskriminaci kvůli svému nedostatečnému vzdělání a zvýšenému riziku chudoby. Tyto četné zranitelnosti se navzájem sčítají. Náboženské pronásledování využívá existenci těchto mnoha vzájemně se propojujících sil, které prohlubují škody napáchané na jednotlivých ženách a dívkách, jejich rodinách a komunitách. Pět hlavních druhů útlaku, které křesťanky zažívají, jsou za prvé sexuální násilí, za druhé nucený snětek, za třetí fyzické násilí a za čtvrté uvěznění mužskými rodinnými příslušníky a konečně za páté psychické násilí. Ačkoliv je všech těchto pět druhů útlaku často propojeno, tak zdaleka nejběžnějším a nejrozšířenějším druhem útlaku je sexuální násilí na křesťankách kvůli jejich víře. Zpráva zdůrazňuje, že sexuální násilí kvůli víře je zaznamenáno jako riziko pro křesťanské ženy a dívky v 86% zemí z 50, kde jsou křesťané obecně nejvíce pronásledováni? Sexuální násilí je nadále nejpreferovanější formou násilí a zaměřuje se na křesťanské ženy a dívky po celém světě. Fyzická a psychoemocionální závažnost sexuálního násilí je značná a dobře prostudovaná. Jeho účinnost je násobena také nesčetnými škodlivými důsledky, které z něho plynou. Síť přitěžujících faktorů zvyšuje jeho dopad a může vést ke ztrátě přístřeší, zdrojů obživy a budoucích příležitostí a komunity. Z 20 zemí, kde má gender největší vliv na pronásledování křesťanek, má 18 buď muslimskou většinu, nebo má významnou muslimskou populaci. Dalšími dvěma jsou Indie a Kolumbie. Těchto 20 je seřazeno takto. Nigérie, Kamerun, Somálsko, Súdán, Sýrie, Etiopie, Niger, Indie, Pakistan, Mali, Irán, Mozambik, Eritrea, Burkina Faso, Středoafrická republika, Afghánistán, 17. je demokratická republika Kongo, 18. Kolumbie, 19. Egypt a 20. Tunisko. Následuje krátký popis situace v reprezentativním vzorku afrických, arabských a azijských zemí. Nigérie. Křesťanské dívky a ženy jsou znásilňovány, nuceny k sexuálnímu otroctví, unášeny pro výkupné nebo zabíjeny. Únosy se pravidelně používají k vylidnění území ovládaného křesťany a zbídačení křesťanských rodin. Nejčastěji se stává, že jsou křesťanské dívky uneseny a je známo, že s nimi obchodují radikální islámští vůdci za účelem nucených konverzí a nucených sňatků. A to se týká dokonce i žen, které jsou již vdané. Emíři v poslední době poskytují zvláštní krytí únoscům nezletilých dívek, tyto dívky od nich přejímají, přinutí je konvertovat k islámu a poté je provdají za ochotné muslimy, kteří nezletilé často znásilní za účelem jejich oplodnění. Emíři se chovají jako otcové těchto dívek, zatímco jejich biologickým rodičům je přístup k ním odepřen. Když se rodiče snaží své dítě zachránit, běžně čelí odporu komunity, policie a justice, kdy všichni svolně tvrdí, že manželství je legitimní podle islámského práva, a dívka přece přijala islám. Kromě toho, že byly vdané, byly dívky unesené militanty údajně používány také jako sebevražedné atentátnice, lidské štíty nebo jako páka při jednání s vládou a jejich rodinami. Násilí na ženách se také používá jako zbraní proti křesťanům. Stává se, že křesťanští muži a chlapci jsou nuceni se dívat, jak jsou jejich manželky, matky, dcery a sestry před nimi znásilňovány a unášeny. Toto způsobuje křesťanským mužům hluboká traumata a pocity bezmoci, protože mají pocit, že by je měli být schopni ochránit. Sýrie Křesťanské ženy a dívky jsou na veřejnosti pravidelně obtěžovány a ve veřejné sféře jsou diskriminovány. Některé jsou dokonce záměrně svedeny s cílem je konvertovat k islámu. Stává se, že muslimský obchodník přednostně obslouží ženu v hijábu a ženu s křížem na krku nechá čekat a případně jí i zvýší ceny. Křesťanské ženy a dívky také uvádí, že na ulici na ně lidé plivou a jsou diskriminovány na pracovišti. Křesťanky jsou nejzranitelnější vůči pronásledování v oblastech kontrolovaných islamistickými skupinami. Násilí na konvertitkách, zejména na těch, které mají muslimské kořeny, může pramenit i z jejich vlastních rodin a komunit. Somálsko Mladé ženy konvertující ke křesťanství jsou stále jednou z nejzranitelnějších skupin. Běžně bývá žena podezřelá z křesťanství ponižována na veřejnosti, držena v přísném domácím vězení, znásilněna, unesena, násilně pravdána za radikálního šejka nebo zavražděna. Je například znám případ dívky, která konvertovala ke křesťanství a její rodina to zjistila. Následně ji zavřeli v jejím pokoji a šest měsíců ji drželi připoutanou k posteli řetězem. Vysvobození se jí dostalo, až když se jednomu jejímu souvěrci podařilo jí přijít na pomoc. Pokud je nová křesťanka již daná, tak bude pravděpodobně rozvedena a děti budou odebrány, aby dostali islámskou výchovu. Pákistán Křesťanské ženy a dívky jsou vystaveny riziku sexuálního násilí ve veřejné sféře, včetně pracovišť a škol. Mnohé z nich jsou služebné nebo uklízečky a jsou terčem sexuálního vykořišťování. V současnosti je docela normální znásilňovat křesťanské děti. Některé byly znásilněny dokonce již ve věku tří let. Psychické trauma a zneužívání pokračuje, i když je někdy zaznamenána snaha unesenou dívku vrátit. Jedna křesťanka spáchala sebevraždu kvůli zneužívání a sexuálnímu obtěžování, nedbalosti úřadů a náboženskému útlaku. Mnoho rodin už své dívky nikdy neuvidí, částečně také proto, že úřady jen zřídka podniknou smysluplné kroky, aby postavili pachatele před soud. Právní systém v těchto případech mladých žen opakovaně selhává. Mnohé jsou ve věku 8 až 18 let uneseny, znásilněny a provdány za starší muže, některým je více než 50 let. Existují také zprávy o pohlavním zneužívání křesťanských chlapců. Odborníci uvádějí, že případy znásilnění a vražd mladých chlapců jsou v Pákistánu na vzestupu. Jemen Konvertitka ke křesťanství může být izolována v domácnosti, fyzicky a duševně týrána a případně dána za manželku oddanému muslimovi, znásilněna nebo dokonce zavražděna, aby tak byla obnovena čest kmene a rodiny. Křesťanské ženy a dívky také riskují, že budou sexuálně zneužívány povstaleckými milicemi díky konceptu anfal, arabský kořist, který umožňuje, aby bylo s nemuslimy za určitých okolností zacházeno jako s otroky v rámci válečné kořisti. Viz Korán, Sura, Al-Anfal. Podle místních expertů provozují tyto skupiny v zemi prostituci. Čat. Křesťanky v Čadu čelí za svou víru násilnému i nenásilnému pronásledování, jsou zranitelné vůči sexuálnímu násilí ze strany islámských ozbrojenců. Ženy a dívky, které byly znásilněny a oplodněny, obvykle prožívají neustálé psychické utrpení a mají nízké sebevědomí. Traumatizované oběti znásilnění někdy vnímají své děti jako trvalou připomínku zločinu, který na nich byl spáchán. Místní zdroje uvádějí, že ani jejich okolí s nimi nesoucítí a považuje je za poskrněné. Egypt Křesťanky jsou obětmi groomingu, znásilňování, nucených konverzí a nucených sňatků. Policie je mnohdy spolupachatelem nebo je naprosto apatická a mnoho žen zůstává nezvěstných. Psychologická daně je vysoká a mnoho žen žije ve strachu. Demokratická republika Kongo. Křesťanky jsou zranitelné vůči únosu, znásilnění, obchodování s lidmi a sexuálnímu otroctví, zejména ze strany ADF, Spojené demokratické síly, což je islámská teroristická skupina. Ženy a dívky jsou znásilňovány, nuceny se provdat za bojovníky ADF, s jinými se obchoduje a mnohdy jsou tyto ženy a dívky zavražděny. Mnoho křesťanek, které byly ušetřeny, je údajně drženo jako určitý druh trofeje. Tyto nucené sňatky se často týkají nezletilých dívek, protože zdroje uvádějí, že postarší muslimové preferují mladé křesťanské dívky. Saudská Arábie Znásilnění a sexuální útoky jsou v Saudské Arábii běžnou zkušeností pro tisíce zahraničních, zejména azijských a afrických služebných po celé zemi, které jsou křesťanky nebo vyznávají jinou neislámskou víru. Tyto ženy jsou běžně zneužívány a prakticky je s nimi zacházeno jako s otrokyněmi. Tunisko Vzhledem k tomu, že konverze od islámu je zakázána, konvertitky čelí velkému pronásledování, pokud je jejich nová víra odhalena. Mohou být byty, vyhnány z domova, drženy v domácím vězení, nebo jim je vyhrožováno s násilněním a smrtí. Pokud je konvertitka vdaná, bude pravděpodobně rozvedená bez jejího souhlasu, budou jí odebrány děti a bude jí odebrána jakákoliv finanční podpora. Některé křesťanky byly kvůli sporům souvisejícím s jejich novou křesťanskou vírou na delší dobu odloučeny od svých dětí. Spojené Arabské Emiráty. Konvertitka ke křesťanství čelí obrovskému tlaku ze strany své rodiny, aby konvertovala zpět k islámu. Pokud to neudělá, může být povolán imám, aby ji přesvědčil o jejím hříchu, nebo ji její rodina může držet v domácím vězení. I kdyby se s ní chtěl ožedit křesťan, tak sňatek se neuskuteční, protože ženy, které se narodily v muslimské rodině, mají právně zakázáno si vzít nemuslima. Co se týče křesťanek, které jsou provdané za muslima, tak v případě rozvodu připadnou děti dle zákona muslimskému otci. Domácí služky pracující ve Spojených Arabských Emirátech často čelí sexuálnímu obtěžování a často s nimi zaměstnavatel zachází jako s otrokyněmi. Tyto znepokojivé trendy ukazují především to, že notoricky známé sexuální zneužívání, kterého se islámský stát ve zkratce, ISIS, dopouštěl na křesťankách, jezítkách a dalších ženách z nemuslimských menšin, o něm jsme byli hned ujišťováni, že to nemá nic společného s islámem. Je ve skutečnosti nedílnou součástí muslimských společností. A nezáleží na tom, zdali je to společnost bohatá nebo chudá, nebo zdali je africká, arabská nebo azijská. Já si to dovolím doplnit. Myslím si, že to, co jste slyšeli, by měli znát všichni, kteří se stali vítači všech těch hord, které do Evropy míří z oněch zemí. Myslím si, že by to měli znát všechny ty aktivistky, bojující za to, aby se k nám dostalo co nejvíce muslimů. A které ve své pochybné zaslepenosti nevidí, že až se podaří islámu přeformátovat naši společnost, dostanou se do stejné situace jako ty, o kterých jste před chvílí slyšeli. Islám je nereformovatelný, islám se nedělí na radikální a umírněný, islám je prostě islám a v našich končinách je naprosto nepřijatelný. Bude-li někdo tvrdit, že naše společnost islamisty vstřebá a oni se začlení do našeho prostředí, pak se hluboce, ale opravdu hluboce mílí a páchá pomalu, ale jistě sebevraždu. Neb islámu nejde o nic jiného, vy z Korán a prorok Mohamed, než ovládnout další a další území, až ke konečnému ovládnutí světa. Bylo by zajímavé sledovat, což nám nepochybně umožněno nebude, konečný střed mezi globalisty a islamisty. Zatím globalisté používají muslimy jako beranidlo při útoku na Evropu. Ale co pak? Teď se podíváme do časopisu Argument. V Německu narůstá počet mladých lidí, kteří nejsou finančně soběstační. Podle nedávné studie Spolkového statistického úřadu Destatis si polovina mladých lidí ve věku 15 a 24 let v Německu již nevydělává na vlastní živobytí. Jen o něco více než třetina německé mládeže je finančně nezávislá na státu a příbuzných. Vyplývá to z údajů Spolkového statistického úřadu. Podle nich byli v roce 2022 rodiče nebo jiní rodinní příslušníci hlavním zdrojem příjmů přibližně poloviny Němců ve věku 15 až 24 let. Jak ukazuje graf webu Statista, podíl těchto mladých lidí se v posledních 30 letech vždy pohyboval mezi 40 až 54 procenty. Podíl osob, které se financují z vlastního zaměstnání, byl naposledy nejvyšší v roce 1994. V roce 2022 bylo vlastní zaměstnání hlavním zdrojem příjmů jen pro zhruba 38,2% z nich. Podíl osob ve věku 15 až 24 let, které se musí spoléhat především na veřejné dávky, aby vyšly z penězi, Činil v Německu v roce 1991 přibližně 7,3 zatímco v poslední době to bylo 11,1 Tato závislost na státu se projevuje také v podílu 15 až 24 letých, kteří nechodí do školy ani se neúčastní odborného vzdělávání. Ten v roce 2022 činil 6,8 jak upozornil Fokus pro tento vývoj, se uvádějí dva hlavní důvody. Za prvé, příliv migrantů má značný vliv. Za druhé, vrcholí krize ve vzdělávání. Od roku 2006 se výrazně zvýšil počet studentů prvních ročníků, zatímco počet učňů se snížil. Friedrich Hubert Esser, prezident Spolkového institutu pro odborné vzdělávání a přípravu, Vyjádřil nad tímto vývojem znepokojení a zdůraznil, že nedostatek kvalifikovaných pracovníků bude mít v některých systémově důležitých odvětvích během několika let katastrofální dopad. Varoval, že tento nedostatek může zpomalit růst i transformaci. Dalším faktorem je migrace do Německa. V současné době žije v rodinách, které pobírají státní dávky. Přibližně 1,8 milionu nezletilých dětí. Počet dětí a mladých lidí bez německého občanství, kteří jsou závislí na státní podpoře, se od roku 2010 téměř strojnásobil. A nyní přeskočíme Velkou louži a s necenzurovanou pravdou se podíváme do Spojených států. Čtvrtina států USA zavádí biometrické digitální ID. Na úvod zdůrazňuji, že Evropská unie vždy velmi slepě kopíruje vše, co zavede Washington. Ostatně také EU ID, tedy digitální identita Evropské unie, se již chystá, a lze předpokládat, že příští rok začne být plošně zaváděna. Co však na rovinu Brusel nepřiznává, je propojení ID s digitální měnou, která je již také v přípravě. ID a CBDC pak lze propojit se systémem sociálních kreditů. Ty jsou již v mnoha evropských zemí testovány. Jde v podstatě o měření uhlíkové stopy. Jestliže se již začíná aktivně zavádět ID, které bude časem napojené na v USA zatím připravovanou digitální měnu, Evropská unie nebude chtít zůstat pozadu za svými páníčky. Zavedení ID později napojené na CBDC je základem k nastolení digitální totality v rozsahu, jaký si lze jen stěží představit právě zavádění CBDC, která má časem přejít v jakousi globální digitální měnu, nám jasně ukazuje, že zde neexistuje žádná multipolarita ani žádná levopravá politika. CBDC a ID zavádí mnoho zemí a jen málo kde vlády přiznávají, že jde o cestu do digitálního otroctví. Pomůže tomu samozřejmě postupné rušení hotovosti. Digitální identita ID. Nyní zaváděna ve Spojených státech nám ukazuje, jak v tomto případě to skutečně není o levicovosti nebo pravicovosti. ID, které má být později napojené na CBDC, totiž aktuálně zavádějí demokratické i republikánské státy. Konzervativní republikánské státy jako Iowa, Mississippi, Georgia, Utah a Ohio. Jsou stejně dychtivé prosazovat recept na digitální ID měnu pro globalistickou kontrolu jako liberální demokratické státy jako Kalifornie, Michigan, Maryland a Havaj. Digitální ID plus CBDC rovná se totální kontrola sledování veškeré lidské činnosti. Jakmile budou tyto dva totalitní nástroje zavedeny, nebude cesty zpět. Systém Šelem se nad námi bude vznášet 24 hodin denně, 7 dní v týdnu a bude následovat všude, kam půjdeme. Uvidí všechno, co kupujeme, co jíme, s kým se rozhodujeme spojit a zdaj jsme se podrobili poslední injekci, která slibuje ochranu stáda. Všechny tyto údaje budou okamžitě předány třetím stranám, které na ně nemají žádné inherentní právo, kromě skutečnosti, že jim je lidé dobrovolně předají. Mohou říci, že potřebují tyto digitální nástroje z jiných důvodů, ale ti z nás, kteří jsou z hůru a znají herní plán, dobře vědí, kam to směřuje. Chtějí sledovat vaše nákupní a životní návyky, aby vám mohli udělit skóre sociálního kreditu, a pak nabídnout odměny nebo testy na základě toho, jak dobře zjistí, že používáte vzácné zdroje, jako jsou potraviny. Na blacklistu budou zejména maso, vejce a mléčné výrobky, benzín a zemní plyn a elektřina a tak dále. Pokud je váš životní styl hodnocen jako méně než udržitelný, bude s vámi zacházeno odpovídajícím způsobem. Najednou vaše digitální ID bude v systému varování skenerům na různých vstupních bodech do každodenních společenských funkcí a zabrání vám ve vstupu či nákupu. Nebudete se moci ani přihlásit k internetu, již nebudete mít nárok na žádné vládní služby, řidičský průkaz, sociální zabezpečení, zdravotní péči a podobně. Úředník Federálního rezervního systému nedávno připustil, že transakce využívající Fednou, předchůdce digitální měny americké centrální banky, která byla spuštěna minulý měsíc, poskytnou Fedu vnitřní pohled na vaše bankovní záznamy. Doktorka Pipa Malgren, ekonomka a poradkyně prezidentů, vypustila kočku z pytle v březnu 2022 na světovém vládním samitu, když řekla toto. S digitálními ID a digitálními měnami budou mít centrální bankéři dokonalý záznam o každé transakci, která se stane v ekonomice. Infrastruktura pro tento systém ve Spojených státech začala s 5G, instalovanou z federálních fondů pod Trumpovou administrativou. Nyní státy dělají svůj podíl práce a zavádějí biometrické a digitální řidické průkazy. Biometric Update oznámil 2. srpna, že Kalifornie, Michigan a Iowa podnikají kroky k implementaci digitálních ID pod rouškou řidičského průkazu. Kalifornie testuje, Iowa spouští a Michigan zvažuje legislativu týkající se mobilních řidičských průkazů. Mobilní řidičský průkaz. Nezní to neškodně. Tyto tři státy, Kalifornie, Michigan a Iowa, se připojují k Arizoně, Coloradu, Louisianě, Mississippi, Georgii, Hawaii, Ohio, Utahu a Marylandu v nabídce biometrických digitálních řidičských průkazů. Všichni se chlubí tím, okolik bezpečnější, jistější a pohodlnější věci budou, jakmile my všichni lidé přijmeme naše digitální označení. Nové digitální řidičské průkazy umožní obyvatelům virtuálně vykonávat služby, které by jinak vyžadovaly osobní cestu na úřady, říká I. Amlány, prezident a vedoucí Ameriky pro iPro v komentáři zaslaném e-mailem Biometric Update. iPro má globální dosah a je ve fázi plánování od roku 2013. Nyní je to realita a je to zavedeno v několika státech USA. Michigan navrhuje zákon, který by umožnil ministrovi zahraničí vydávat digitální ID, kromě již tradičních fyzických protějšků. Pokud by prošly, staly by se oficiálními ID ekvivalentem fyzických dokladů. Byly by platné pro státní vládní služby, Bankovnictví, policejní kontroly a kontroly totožnosti pro věk. Každý ze států USA jde na zavádění ID jinou cestou, což je ovšem nepodstatné, protože vše má být v budoucnu celosvětově sjednoceno, takže nemá celkem význam popisovat, jak na to jdou další státy. Rozdílný systém zavádění ID je zcela jistě úmyslný, nebo je třeba zjistit, který bude v budoucnu lépe vyhovovat. Vždyť i v evropských zemích se testované systémy sociálních kreditů liší, každé testovací místo si zvolilo vlastní způsob. Je tedy zřejmé, že komplexně dochází k testování, které ukáže, jaký systém by byl nejvhodnější. Ten pak bude zaveden všude, aby mohlo dojít k celosvětovému sjednocení. Zdroj z USA také zapomíná na další důležitý doklad, který má být součástí ID v celém světě Mezinárodní očkovací průkaz, který již s pomocí EU připravuje VHO. V EU zaváděné COVID pasy slouží jako podklad pro dokument, bez něhož se časem nedostanete možná nejen do zahraničí, ale ani z vaší 15-minutové zóny. Digitální diktatura je tak stále blíž a nezdá se, že by zde byl nějaký zásadní odpor politiků. Většina je s tím v souladu stejně jako byli v souladu s diktaturou covidovou. Jdeme dál. Daria Volková napsala pro vzhled RU. Amerika bude dráždit Ukrajinu letouny F16. Americká armáda poprvé pojmenovala konkrétní období, během kterého mohou být ukrajinští piloti vycvičení k boji na stíhačkách F-16. Hovoří se o nejméně pěti letech. A to není zdaleka jediný důvod, proč se tyto stroje za žádných okolností nebudou moci stát kouzelnou zbraní AFU. V pátek USA schválili převod stíhaček F-16 na Ukrajinu Dánskem a Nizozemskem. Dodávky se uskuteční po dokončení výcviku ukrajinských pilotů. V příslušných dopisech minister zahraničí Anthony Blinken rovněž vyjádřil naději na posílení schopností AFU díky transferu stíhaček. Později tuto informaci potvrdil i dánský minister zahraničí Lars Leke Minister obrany země Jakob Eleman Jensen zase uvedl, že koda již jedná se spojenci o převodu stíhaček. V této souvislosti Jurij Ignat, poradce velení ukrajinského letectva, připustil, že AFU nedostane stíhačky F-16 na podzim ani v zimě, i když Zelenského úřad vkládal do těchto letounů velké naděje. Zároveň jsou nejasné samotné podmínky výcviku pilotů a jejich špatný výcvik brání realizaci rozhodnutí Bílého domu. Zejména USA nedokázali uvést ani přibližný termín zahájení výcviku ukrajinských pilotů F-16. Koordinátor pro strategickou komunikaci v Radě pro národní bezpečnost Bílého domu John Kirby ujistil, že takové informace nemá a neví, kde a kdy budou piloti cvičeni. A Pentagon připustil, že doba výcviku pilotů může trvat až pět let. List Washington Post píše, že první skupina šesti ukrajinských pilotů dokončí výcvik až v létě příštího roku. Podle listu je dlouhá doba výcviku způsobena tím, že piloti musí absolvovat další čtyřměsíční kurzy angličtiny v Británii. Podobné prognózy ohledně termínu výcviku uvádí také portál Nederland Times. Západní média rovněž poznamenala, že překážkou ve zvládnutí F-16 ze strany Ukrajinců je jazyková otázka. Zdroje severu politiko uvedly, že ukrajinští piloti nejsou schopni výcviku kvůli špatné znalosti angličtiny. Z 32 vybraných pilotů jich pouze 8 umělo anglicky na požadované úrovni, zatímco 20 dalších anglicky umí jen trochu. Vysocí američtí generálové zároveň přímo naznačili, že takové dodávky jsou zbytečné. Například v květnu generál Mark Milley, předseda sboru náčelníků štábu USA, poznamenal, Rusové mají tisíc letadel čtvrté generace. Pokud se chystáte čelit Rusku ve vzduchu, budete potřebovat značný počet stíhaček čtvrté a páté generace. Problém má také ekonomický rozměr. 10 letounů F-16 stojí miliardu dolarů a údržba bude stát další miliardu dolarů. Takže mluvíme o dvou miliardách dolarů za deset letounů, řekl Mili. A dodal, kdyby byly letouny dodány dříve, sežrali by finanční prostředky na další dodávky a další. Ve válce neexistují žádné kouzelné zbraně, podotko generál. Podobný názor zastává i generál James Hacker, Velitel amerického letectva v Evropě a Africe. F-16. Nebude všelékem. Nicméně USA udělali v otázce dodávek stíhaček krok vpřed, a tento krok je významný z politického hlediska, uvedl senátor Alexej Puškov. Nicméně situace se pro Washington a Kiev nezlepšuje. Zatímco americká média hovoří o neúspěchu ukrajinských ozbrojených sil, a dokonce o neúspěchu proti ofenzívy, uvedl. Podle poslance by v takové situaci měl přesun několika letounů F-16 vytvořit iluzi vojenské perspektivy pro Ukrajinu a západní alianci. Přesně takovou iluzi, nic víc, řekl Puškov a vysvětlil, že USA se snaží podpořit svůj obraz a obraz Ukrajiny. Jednání o převodu letounů F-16 na Ukrajinu probíhají již více než měsíc. Experti s nimiž denník vzhled hovořil tvrdí, že tyto stroje sami o sobě představují hrozbu pro ruské jednotky pouze v případě, že jsou vybaveny raketami dlouhého doletu. To umožní nepřátelským pilotům operovat z relativně bezpečné vzdálenosti, což znamená, že ruské ozbrojené síly budou muset upravit svůj přístup k protivzdušné obraně v zóně speciální vojenské operace. Letouny F-16 mohou plnit širokou škálu úkolů. Letoun shazuje volně padající a plánovací bomby, odpaluje řízené i neřízené střely na vzdušné i pozemní cíle. Kromě toho je stroj schopen vést kontaktní boj, uvedl Vladimír Popov, generál major ve výslužbě a vyznamenaný vojenský pilot Ruské federace. Taktika použití F-16 spočívá v tom, že letoun udeří z co největší vzdálenosti a pak se vzdálí. Ale Rusko má například raketové systémy Země vzduch S-400, které jsou schopné zasáhnout cíle na velkou vzdálenost, poznamenává expert. Navíc naši piloti mohou nepříteli vnutit nepříjemný boj zblízka. Neměli bychom zapomínat na nutnost cvičit související infrastrukturu, letiště, sklady municí a palivem a mazivy. Kombinace vyslovených metod umožní účinně bojovat s F-16 zdůraznil. Samostatnou otázkou je výcvik ukrajinských pilotů. Dobře vycvičit pilota k naplnění úkolů na novém stroji trvá zhruba rok a půl. Je také nutné zajistit inženýrské týmy pro údržbu techniky na zemi. Pokud se to neudělá, stanou se F-16 dalším cílem našich stíhačů v reálném boji, zdůrazňuje. Celkově je F-16 rozpoznatelnou značkou. Američané nedopustí, aby jejich stíhačky byly tak snadno zničeny. Pravděpodobně budou následovat úroveň výcviku Dánska a Nizozemska Ukrajinci. Proto bych vybavení na frontě neočekával dříve než koncem roku. Je možné, že k plnění úkolů budou přivedeni zahraniční žoldnéři, ale i ti budou potřebovat nějaký čas na adaptaci. Odborníci také upozorňují, že klíčovým faktorem při výcviku pilotů bude ku podivu zdokonalení jejich znalosti angličtiny. Pokud Ukrajinci nezvládnou angličtinu na požadované úrovni, budou muset být nahrazeni jinými žoldnéřskými piloty, kteří dostanou ukrajinské pasy. Ukrajina bude v budoucnu používat letouny F-16 ani ne tak pro vzdušný boj s ruskými letouny, ale pro odpalování raket dlouhého doletu. Nevylučují, že zasáhnou i ta území, která jsou daleko od zóny protizdušné obrany, řekl letecký expert Roman Gusarov. My zase musíme zlepšit účinnost systému protizdušné obrany a vyvinout nová protiopatření. Kromě toho bychom měli identifikovat základny letadel a sklady s raketami a poté provádět preventivní bojové údery, dodal. Stíhačky F-16 sami o sobě vojenské konflikty nevyhrávají. Na to opakovaně předalo Ukrajině univerzální zbraň, která je údajně schopna zvrátit průběh konfliktu. Po každé jsme však našli způsoby, jak těmto či o něm zbraním čelit. Proto stíhačky nebudou výjimkou, ale měli bychom se na jejich dodávky připravit. Je přesvědčen Roman Gusarov. Na seznamu je něco, co si říká médium a na něm publikuje mimo jiné jistý Jaroslav Král. Poslechněte si, co vyplodil pod titulkem Konec gerontokracie. Proč omezit volební právo seniorů? Žijeme v demokratickém světě, takže vlastně každou chvíli můžeme podpořit názorové směry, které s námi souzní. Volíme své favority do veřejných funkcí, je ale volba spravedlivá nebo ne? Procentuální generační zastoupení v populaci. V současnosti bývají nejsilnější skupinou navštěvující volební místnosti seniori, kteří tvoří více než třetinu všech hlasů. Už jen po této prvotní větě vám jistě docvakne, kam víte vané a jak je to s tou spravedlivostí voleb. Přirovnejme si to k jakékoliv jiné soutěži, protože přesně tím vlastně volby jsou. Třeba k týmové štafetě, kterou všichni jistě pamatujeme minimálně ze základní školy. To je, jako by členové jiných týmů při štafetě ufuněně sprintovali na kilometr, zatímco tým seniorů si každý na pohodu zaběhne ani ne polovinu a plně síly si přijdou přebrat zlatou medaili nebo čokoládovou, když zůstaneme na té základní škole. Zkrátka je to naprosto nerovný boj. Na absurditě této situaci přidává, že často tato věková skupina rozhoduje o věcech, které se jich již vůbec nebudou týkat a kterým ani nerozumí, protože doba letí dopředu raketovým tempem. A to vůbec nemluvím o špatném přístupu k informacím a velkému sklonu podlehnout dezinformaci, třeba například, když jim přijde do schránky osobní dopis od pana Babiše nebo pravicových populistů. Nikdo jiný mi nic nedal. Slyším to jako včera, když mi moje vlastní babička vyprávěla, že bude volit pana Babiše. Na otázku, zda souhlasí s jeho názory a má důvěru v jeho kampaň mi říkala, že ani neví, ale že na náměstí jí u propagačního stánku zastavila moc milá usměvavá paní a nabídla jí koblihu. Ta kobliha byla od pana Babiše a byla moc dobrá a díky ní bude ona volit hnutí ano. Bohužel, když jsem tento příběh sdílel se svým okolím, nebyl zdaleka ojedinělý. Velké množství seniorů si už uvědomuje, že většiny věcí, o kterých se v kampaních mluví, se nedožijí a bohužel už často ani nejsou mentálně natolik ve formě, aby dokázali přemýšlet, co bude dobré pro jejich potomky, a zaměřují se na svůj vlastní aktuální blahobyt. Jako s tou koblihou, nebo jako s neustálým zvedáním důchodů. No a co, že pak už nebudou peníze pro ostatní a stát se zadluží a půjde do háje, oni mají pětistovku navíc. Jak z toho ven? Stejně tak, jako je určená minimální věková hranice pro účastnění se voleb, měla by být určena i ta maximální. Vůbec se nepochybuji, že po světě chodí určité množství elegantních babiček, které jsou plně přivědomí, jdou s dobou, mají všeobecný přehled a mimořádně vyvinuté kritické myšlení, ale ruku na srdce není jich moc. Zároveň nechci ani trochu spochybňovat jejich celoživotní práci pro společnost, byť je jasné, že ti starší pracující v dobách komunismu se zrovna nepředřeli, jen je třeba poukázat na to, že by se ve správnou chvíli měla štafeta předat dál a pustit ke kormidlu mladé. Nebo chcete žít v gerontokracii? Nevím, jestli je ten člověk taková zrůda od narození, nebo je to tím vedrem. Ta jeho babička měla nechat tu koblihu stvrdnout a pak ho s ní bacit do hlavy, třeba by přišel k rozumu. Myslím, že by měla být v Národním muzeu na čestném místě speciální vitrína, ve které by byl vystaven kondom, který nepoužil jeho otec, abychom pochopili, jak je možné, že se vůbec narodí takové asociální hovado. A pokud bude někdo tvrdit, že jsem vůči němu vulgární, tak se mílí. Pro takové individuum nelze nalézt slušných slov. Ovšem pokud to myslel vážně, pak mu chyběl jeden odstavec o tom, že by měli být všichni seniori splinováni, aby uvolnili místo takovým idiotům, jako je tenhle král. A když se podívám do diskuze pod tímto článkem chápu, odkud se rekrutovali členové SA a dozorci v koncentrácích. Je tu třikrát krátce z mainstreamu s glosou. Blesk zasáhl boží oko na morovém sloupu v centru Prahy. Při středeční bouřce, která se prohnala Prahou, udeřil blesk do morového sloupu nejsvětější trojice na Malostranském náměstí. Jak informovala radnice Prahy 1, blesk se trefil do božího oka na vrcholu sloupu a poškodil sochu svatého Václava. Přitom upadl zlatý meč českého národního světce. Ten spolu s jinými fragmenty byl zajištěn restaurátorem. Inu hodina velkého trestu se přiblížila. Boží znamení. Bůh se už na ten bordel v Praze nemohl asi dívat. A nebo je to boží signál, na který celou dobu čeká Piotr Fialkovič. Alternativně si to lze vykládat tak, že se boží oko už na to nemohlo koukat a tak radši upadlo. To, že přitom upadl i meč, to je v pořádku. Nepotřebujeme jej, nep jak to tak vypadá, stejně nejsme schopni se na nějaký odpor z moci, no a tož na boj. Dál tu mám zprávu o tom, že pražská policie pátrá po neznámém zvehlíkovi, který osahával v autobuse MHD 14-letou dívku. Ta utekla, a šofér následně muže vykázal z autobusu. Případ se odehrál 19. června, policie po něm pátrá a zveřejnila video 18. srpna. To brzo, chce se dodat. Bylo nám také oznámeno, že policie z Vrhlíka podezřívá z Tady si položme otázku. Sexuálně obtěžovat 14-leté dítě a je to výtržnictví? To je snad špatný, velmi špatný vtip. Dospělé ženy vysoudí miliony po 20 letech na základě pouze svých trzení a pak vidíte přímý důkaz, kterým je video a to osahávání dítěte je výtažnictví. Na druhou stranu, když vidím, jak soudy rozhodují, tak mě tak napadá, že ta dívka udělala dobře, když utekla a nebránila se. Asi si přečetla článek o jedné odsouzené černohorce, která ovládala kickbox a tak se násilníkovi ubránila. Ovšem byla za to odsouzena k pokutě. To by tak hrálo, nedopsát nějakému čuněti radovánky. Jasný signál, násilníkům se nebránit. Ale na druhou stranu chápu, že je to klasifikováno jako výtažnictví, protože zákony, potažmo soudy, musí přece řešit podstatnější věci. Nyní například to, aby neplatiči alimentů nebyli trestně stíháni, ale byl to jen přestupek. Jak v pátek ráno pravil, tuším, že na radiožurnálu nějaký osvícený soudce, který argumentoval tím, že státu se to vyplatí. A je vymalováno. Neplacení alimentů či znásilnění. Dalmácie nebo decimálka. Co dodat? Pokud chcete mít zákonnou ochranu, tak se staňte pachatelem něčeho protiprávního. Jinak na vás každý kašle. No a uzavřu tenhle blok něčím z Německa. Zelení, člen německé vládní koalice, přišli s nápadem, jak vyřešit zoufalý nedostatek bydlení. Důchodci by měli uvolnit své byty a domy přestěhovat se do menšího a do jejich původních nemovitostí by se nastěhovaly rodiny s dětmi, píše web týdeníku Focus s odkazem na plán zelené poslankyně Chejstýny Johane Šredrové. Na to se nedá reagovat jinak, než že Němci zůstanou prostě Němci. Za něco více než století je každý jejich čin buduli velmi jemný ve výrazivu průšvih. Ostatně oni ti Němci, nemýlím -li se, už jednou něco takového řešili. Vybudovali pro některé lidi místa, kam je svezli, aby tím uvolnili byty pro řádné a potřebné soukmenovce. A pokud jsem se dobře díval na dobové fotografie, byla to asi místa zejména pro ty staré velmi vhodná, protože baráky, například i v takové osvětimi, byly bezbariérové. Nevím sice, jakou barvu uniformy má strana zelených, ale na slušivé čapce se může odznak smrti hlava skvěle výjímat. Podobné nápady totiž nemohou vyvolávat jiné reminiscence. Nakonec je tu i nadhled live. Letošní požáry Letní požáry patří ke každoročnímu koloritu přírody. Les sám od sebe ale nikdy nezahoří, musí k tomu přispět člověk ať už přiložením k díl nebo nedostatečně zodpovědným chováním ve vztahu k odhozeným předmětům či látkám. Výjimkou je blesk, který může být impulzem k požáru, ovšem to se děje spíše u solitérů, nikoliv v lese. Letošní požárová sezóna se jako ve všech posledních letech stala pastvou pro média. Řecký Rodos, Tenerife na Kanárských ostrovech, Havaj, Pravidelně Kalifornie, nově místa ve Francii a v Chorvatsku se stala středem pozornosti. Je s podivem, jak snadno lze pomocí požáru dosáhnout svého. Klimatohysterikům každý požár nahrává k jejich tvrzení, dle kterých horko spaluje planetu. Mimochodem, ve včerejších zprávách na opět tvrdili, jak je letošní rok teplotně rekordní, a to i přes srpnové sněžení v Tatrách a Alpách. V budoucnosti nás prý čekají zimy, ve kterých sníh bude náhodným úkazem, přičemž ještě před týdnem jinde varovali před tuhou a dlouhou zimou ovlivněnou mořskými proudy. Jedna lež střídá druhou a obchodníci se strachem nás systematicky drtí. Teploty kolem třicítky nebyly ještě nedávno uprostřed léta ničím divným, dnes jsou označované jako smrtící tropické teploty. Přestože před týdnem lidé nosili podzimní bundy, loňské i letošní léto nejsou nijak výjimečně horkými měsíci. Kdo tvrdí opak, je prostě manipulantem. Spíše bychom mohli konstatovat, že ta léta stojí za, jak to jen říci slušně. Ale v našich klimatických podmínkách je to prostě normál. Nic na tom nezmění ani alarmující statistiky, které jsou však tak nějak cinknuté. Ohně tak dokážou dodat argumentům horkou sílu a lze předpokládat, že důkazů k tomu je mnoho, že jejich původ má k přirozenosti daleko. Takže je celku očekávané, k čemu jsou schopni povrchní milovníci planety klidně sáhnout. Ostatně jde o stejnou skupinu idiotů, jako jsou ti přilepující se k asfaltu vteřinovým lepidlem. Ohrožení lidského života je pro ně asi morální výzvou. Vysoké hmotné škody po požárech jsou děsivé, mrtví lidé tragédií. Uhořet je horší smrt, než prostě zemřít v posteli, o tom nemusíme diskutovat. Také přijít doslova o vše je tragickým důsledkem idiocie žářů. Ještě horší je, jdeli o záměr. Na Havaji zemřelo v ohni několik desítek lidí, rázem schudnulo pár tisíc. Přesto si oheň v celku vybíjal a luxusní sídla amerických celebrit zůstala nedotčena. A co více, i hned po uhašení doutnajících zbytků se na místní opět vrhli developři, kteří už před požáry měli plány na výstavbu svých projektů právě na pozemcích patřících domorodcům a znovu jim nabídli možnost odkupu nyní již ohořelých pozemků. Možná tedy nejde úplně o akci klimatických fašistů, ale o pokus získat rozsáhlou oblast k vlastním zájmům. Mimochodem, právě v místech, kde hořelo, byl záměr postavit tzv. 15-minutová soběstačná města, o nich s takovou láskou hovoří Klaus Schwab a jeho sekundanti ze Světového ekonomického fóra dosazení rodinou Rockefellerů. Samozřejmě nás můžete nazývat jako Dezinformátory, nicméně zakládání požárů je rozšířenou praxí a existují sofistikovaná zařízení, umožňující přesně vytvářet ohniska. Můžeme diskutovat o harpu, jehož existence a funkčnost je přísně tajná a názor na tento systém může být různý od jeho popírání až po neochvějné přesvědčení v jeho zapojení do tvorby katastrof. Také lze polemizovat o chemtrails a jejich zneužití k ovlivňování počasí a lidského zdraví, přičemž o obojím existují důkazy, o jejich nezvratitelnosti se přou lidé mezi sebou. Ale na založení požáru stačí sirky, hořlavina a v moderní době správně vybavené drony s relativně miniaturním plamenometem. Jejich záběrů se už objevilo mnoho a fungují dokonale. Někde však investovali více a funkci dronů zastává vrtulník. ptáte se, proč to někdo dělá? Tedy odpovědi jsme už uvedli. Za vším hledej peníze, moc a ego. Nepochopitelných věcí dějících se kolem nás je stále více. Snaha změnit na planetě mnohé za pomoci nástrojů likvidujících lidstvo je zjevná. Umělá covidová pandemie a vakcíny zabíjející ty, kteří naletěli, geneticky upravené potraviny a ceny potravin všeobecně letící nahoru, narušení nedotknutelnosti soukromého majetku, likvidace peněz a jejich systematické znehodnocení, ekoterorismus a elektrifikace dopravy a vytápění za současného omezování kapacity zdrojů elektřiny, snaha zastínit slunce a zároveň vnucování výstavby solárních elektráren, Montáž větrných elektráren, na jejichž výrobu spotřebujete více energie, než oni samotné za dobu fungování vyprodukují, a mohli bychom pokračovat. To vše je na poklepání si na čelo. A založené požáry do toho všeho dokonale zapadají. Nemyslíte? Vše má svou příčinu. Bohužel zatím stojí lidé. Ti, kteří touží stát se bohy. A my opět jen koukáme a mlčíme. to je pro dnešek už vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání za dvě hodiny a potom zítra ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.